jsem byl na Slovensku, to je stejná situace, to je podobná. Na Slovensku ve městě, který se jmenuje Brezno. Je to někdo z Brezna? Já bych chtěl být, nejsem, není nikdo. Tam netěž nejezdí autobus, ale tam jsme hráli koncert. A při tom koncertě někdo skočil z pódia dolů a už nevstal. A my jsme jako hráli a teďka jsme nevěděli, co máme dělat. Jako. A najednou se ozvalo, jako ten dav prostě začal skandovat. Žije, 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 žije. A tím to je tak, jsem říkal, dobrý, dobrý, a tím to skončilo. On se zvednul a všichni začali křičet, chodí, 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 chodí. To taky chodí. Chodí a žije. OK, takže zkusím znovu tohle. Říkala, že vidím věci černě, v tom lepším případě, že můj pohled na svět se nezakládá na reálném základě. A taky mi říkala, že jsem moc temnej, že ví, že to nechci slyšet, ale bez urážky, že když je se mnou, tak myslí hodně na smrt, možná ještě víc než na prášky. Říkala, že mám nějaký problém, tak tomu jsem se musel smát. To nemáš pravdu, to není jeden. A byl bych šťastný, kdyby byli třeba jenom dva. Dokázali jsme nejsilný dny, dokázali jsme nespacený noci. Dvě studený srdce, dvě horní hlavy posedlý hledáním přesnej definicí. Vždycky se snažila být chytřejší než já. Byla ten typ, co nerad prohrává. Já jsem jí říkal, že žádný strach, že jsem ten typ, co nechce nikdy bojovat. A ona říkala, že to je bohužel můj úděl, být středem konfliktu a problémů. Že prej, kdo je tak drzej, že chce točit světem, ten nikdy neodejde bez šrámů. Vždycky mi říkala, že bych hlavně neměl z každý konverzace napsat nový track. Prej ne, každej chce žít svůj život, v tom blázinci, co reju do desek. Jsem jí řekl, že to fakt nejde slíbit a pak jsem se slyšel, že žádný strach. Přísahám, že nikdy nezhudebním, jaký jsi vymyslela epitaf. Jsem jí řekl, že to fakt nejde slíbit a pak jsem se slyšel, že žádný strach. Já přísahám, že nikdy nezhudebním, jaký jsi vymyslela epitaf. Děkujeme moc.